Krásný den, milí diváci. Dnešní téma je prána. Nesmírně zajímavé téma. A já k tomu tématu vítám Moniku Kunovskou. Děkuji. Ahoj, buď u nás vítána. Děkuji, Alžbětko. Ty jsi na práně už pět let a máš opravdu divákům co předat. Myslím, že by diváky a hlavně mě zajímalo, nebo se i mě zajímalo, jak vůbec tě to napadlo jít na pránu. To tak se si odpočívala jednoho dne, a Hrozně se nudím, že přestanu jíst jdu na, do, do Právy, nebo? Tak to asi nebylo, že tak, jo? Tak to opravdu nebylo, <laughs> protože ono to přijde vždycky spontánně. Mm -hmm. Všechny ty věci, které vlastně prožívám v posledních deseti letech, tak přichází mm -hmm. sami. Je to spíš intuitivní vhled. U mě to bylo, protože já od roku 2007 medituji pravidelně a v roce 2011 tuším se meditovala a najednou se vnímala, jak mi tělem plyne energie, nebo respektive vnímala jsem takové vnitřní proudy. Tak mi ukazovali průvodci, co se vlastně děje. Ale na začátku jsem to nepochopila, nevěděla jsem, co to je, takže jsem hledala v různých zdrojích. No a potom mi přišla do ruky knížka od Jasmuhín. Mm -hmm. A v okamžiku, kdy jsem si přečetla knížku od Jasmuhín a viděla jsem její záři, na nějakém videu, tak jsem říkala, ano, to je, to je, něco, co mě opravdu zajímá. No a pak přijela do Prahy, myslím, že to bylo někdy v červnu 2012. No a v tom naladění, v té meditaci po, po jejím workshopu jsem se říkala, dobře, od 1. 7. 2012 nejím. Rozhodnutí, ale jak to tak bývá, tak to bylo rozhodnutí ega. Takže vlastně přestala jsem míst. No a třetí den Vždycky s oblibou říkám, přišla návštěva, nebo měla přijít návštěva, tak jsem nesla ty chlebíčky, tak jsem jeden hned snědla. Takže potom jsem si uvědomila, že opravdu je to velmi uh, netradiční, samozřejmě. A vlastně od té doby, od, toho, od, toho, od té poloviny roku 2012, zkoumám, co to vlastně obnáší, protože já to beru trošku jako experiment. A trvalo mi dva a půl roku, než jsem se opravdu zbavila toho návyku. Já to beru opravdu, že to je návyk nebo taková až, až jako závislost na tom jídle. Protože když potom mluvím s lidmi a opravdu probíráme, co jí, co nejí, co je vede k jídlu, tak si začínají všichni uvědomovat, že je to opravdu částečně návyk. Že to opravdu mm. není proto, že to fyzické tělo to potřebuje. Takže když jsem za těch dva a půl roku postupně snižovala dávky jídla, ale zároveň s tím, s tím, důrazem na to jídlo, tak tam bylo velmi důležité, co se dělo ve mně. Protože naše tělo, ono, ono my mluvíme o jídle, o tom, ale to se odehrává tady mikrobiom, solár, to, to známe všichni, ale my si neuvědomujeme, že zároveň do našeho celého biopole vkládáme myšlenky emoce. A ono, Všichni to, tady, všichni to, tady, říkají. Vlastně všichni kolegové, kteří tady s, s tebou mluví, tak mluvíme o všech, o všech těchto vrstvách. O tom, že máme myšlenky, že máme emoce, že máme pocity a všechno se odehrává. No a samozřejmě to, co vkládáme do toho těla, tak to potom to tělo na to reaguje. A nebo potom samozřejmě naše aura nebo naše biopole. Takže když jsem si tohle uvědomila, tak jsem opravdu začala žít mnohem vědoměji. Tam je to, a myslím si, že za tu za, za dobu téměř devíti let, deseti let, tak si uvědomuji, nakolik se moje vnímání té přítomnosti a toho vědomého života, nakolik se to výrazně změnilo. Protože i díky tomu, že pracuji hodně s lidmi, takže jsem od rána do večera s lidmi a jsem na ně zcela zaměřená, tak mě to vede do přítomnosti. A to je tak nádherná zkušenost a velmi příjemná. To je vlastně výsledek, o kterém bych měla mluvit až na závěr, ale, ale je to tím výsledkem nebo tím, to, co teď se mi děje, je, že jsem opravdu v přítomnosti a v tom čistém vědomí. A většinou, samozřejmě ne vždycky, ale ale většinou v tomto nastavení jsem. A potom vůbec to jídlo jako téma mi odešlo ze života. Já ani nevím kdy, ale je to tak zhruba před čtyřmi lety. To znamená, dva a půl roku jsem se připravovala, pak jsem věděla, že už několik dnů nejím a že vlastně už to je to jenom zvyk. Takže jsem se rozhodla jít do tmy na tři, čtyři dny. A v té tmě při jednom cvičení či kungovém jsem najednou viděla a opravdu jsem pracovala s energií a vnímala jsem, jak ty buňky jednotlivé, jak se mi to přestavuje na světlo. Hmm. Byl to nádherný, neopakovatelný hmm. proces, který. Si pamatuju doteď. Jenom si na to vzpomenu, tak to úplně znovu prožívám. A od toho okamžiku moje tělo je nastavené na světlo. Ale zároveň je důležité říct, že je v tom obrovská svoboda, protože já kdykoliv si můžu cokoliv dát. Neříkám, že to dělám, ale ty první dva roky, nebo ten první rok byl extrémně náročný, protože mm -hmm. jsem se rozváděla, i jsem přišla o práci v jednom měsíci. Velká hypotéka, prostě všechny tyhle věci se odehrály. A já jsem si mohla jenom vyzkoušet, že v okamžiku, kdy člověk je opravdu v nějaké nerovnováze, tak v tom okamžiku e, není schopen úplně být na práně. Mm -hmm, Tam jsem se opravdu vrátila a několik dnů, vždycky tak 14 dní, 3 týdny, jsem trošlinku, trochu něco jedla. A vlastně ovoce nebo nebo kousek chleba, kousek síra. A to mě vyladilo a mohla jsem se zpátky vrátit do pránské stravě. Tam je právě to, že lidé říkají: Já jsem začal líst. A říkám, ale to vůbec nevadí, kdykoliv se k tomu můžeš vrátit. Pesně. Když dělám přechody, když vlastně pomáhám lidem se naladit na pránickou stravu, vůbec na, na přeladění toho, tak v tom okamžiku oni si to vyzkouší týden a teď budu dělat tří týdenní kemp. Aby opravdu si užili ten zážitek, že mají čisté tělo. Je to úžasná zkušenost. Potom se ale vrátí do reality a mají tam svoje témata. Mají tam právě ty věci, které se jim začnou objevovat v životě. A čím jsou čistší, čím ta vibrace je výrazně vyšší, tak ty témata jsou jemnější a jemnější a neustále se to jakoby projevuje. Takže ty témata se zpracovávají. No a někdy ten solar je tak zaražený a vlastně to téma je tak silné, že je potřeba trochu pomocí jídla to propálit. Hmm. A vlastně my trávíme nejenom jídlo, ale trávíme i emoce, trávíme uh, všechny ty pocity, ale i myšlenky, všechno to, co prostě do toho se nám projevuje v tom dní. To znamená, že to jídlo nám pomáhá trávit, samozřejmě vyživuje fyzické tělo, ale častokrát to jídlo využíváme proto, aby. Chom pouze zpracovali nějaké emoce nebo ty traumata, která se nám dějí? Určitě někdo si dá čokoládu a hned se potom sklidní a, a trochu utlumí e, ty projevy emocí. E, někdo zase něco pořádného, kus chleba, ze sladinou, já nevím. Prostě že zkrátka dobře, to jídlo má také samozřejmě svoji funkci do určité fáze e, vývoje toho člověka a ta fáze je docela dost dost dlouhá. Nicméně určitě si potkala lidi, kteří tě e, ti jakž takž rozuměli, že žiješ bez jídla, ale asi si to pro sebe nedokážou představit, že to napojení nemají, to znamená, ta energie do nich tak neprodí, nejsou vyživovány, nebyly by vyživovány. A mají ještě tolik bloku a tak jako nižší energie, že já znám třeba lidi, kteří nevydrží bez jídla ani tři dny. Po třech dnech kolabují, a, a odvezla by akorát tak Saritka do nemocnice na infuzi, protože prostě ty, ty silní bloky a vůbec, nebo to silné uzemění by jim nedovolilo takovýhle komfort duchovní, protože sami ještě vlastně si neprošli tou fází toho otevření se toho toku té energie. Že jo? Takže věřím tomu, že jsou lidi, kteří tě obdivují a kteří ti to přejou. Jsou lidi, kteří, tě, kteří to nechápou, určitě v tom životě nechápou, jak to, že nejíš, jak to, že ještě žiješ. A jsou lidi, kteří ti určitě z nějakých vnitřních pudů a strachu nutí, aby si s nimi jedla. Asi si, si prošla všemi těmi fázemi, že? Bylo no to náročné pro tebe, hlavně rodina? Na začátku, než mm -hmm. než se to vlastně rozpojilo s manželem, tam opravdu to uh, úplně nefungovalo, ale ono to už jakoby se rozpojovalo dřív, když jsem byla v tom procesu. A je to o té energetické, uh, je to o té energii. Prostě ty naše energie se přestaly vnímat, přestaly se mm -hmm. vidět a, a nebylo to komfortní ani pro jednoho. A co ale rodiče, jak na to reagují? Uh, já rodiče nemám. Uh, přiznám se, že nikdy se na ně vzpomenu. A hmm. říkám si, máme tati, doví, jak byste reagovali, protože když jsem byla vegetariánka, že ještě řeknu, že vlastně jsem byla vegetariánka asi tři roky hmm. pak vegetariánka a pak teprve jsem se rozhodla, takže to jídlo, mě to totiž, to jídlo to vlastně nedělalo nedělalo mi dobře. Takže hmm. vlastně ani maso a podobně. A děda byl měl masnu ještě jako živnostník, <laughs> takže vůbec, já si ho teda nepamatuju, ale, ale myslím si, že ta, ta, ty geny nějaké a ta rodová, ta, ty informační pole té rodiny, to bylo velmi zajímavé. A, takže rodiče vlastně to nezažili. Oni samozřejmě už to chápou, nebo respektive když s nimi komunikuje, nebo teď už velmi málo, nebo když přijdou občas, tak, a, tak oni už to chápou a nemají s tím problém. Ale. E Opravdu jsem se potkala, zvlášť na začátku jsem se potkávala s různými typy mm -hmm. a je to od toho, od té škály, že mi nevěří, tak až po to, že, mm -hmm. že tam je nějaký obdiv, ale víte co, nebo tam jde o to, že my jsme jako jakoby jedno, takže mm -hmm. ty zkušenosti, každý z nás máme nějakou mm -hmm. zkušenost, každý, každý z nás tady máme nějaký úkol a jestli mým úkolem je ukazovat toto, tak, tak to je a já většinou právě říkám a je to pro mě velmi důležité to zmínit i tady, že mám tu svobodu, že teď momentálně jsem bez jídla. Ale když přijde impuls, abych třeba za týden začala jíst, tak začnu jíst, to problém není. Tam je ta obrovská volnost, že já můžu kdykoliv se vrátit k tomu jídlu. Mm -hmm. Nebo mu, mohu kdykoliv cokoliv ochutnat, když chci. Mm -hmm. Ono samozřejmě potom to není úplně komfortní v tom těle, ale to vlastně a není proč, ale ta svoboda je velká mm -hmm. a v průběhu těch pěti let tam potom to probíhá tak, že na začátku člověk ještě to má v mentálním poli, ještě má někde nějaké chutě. To znamená, někde něco si třeba ochutná a podobně, zvlášť když to člověk nezná nebo je v zahraničí. Ale potom vlastně to úplně odejde z toho uh, života. A já třeba teď jsem byla čtyři dny lyžovat s kamarádkou a uvědomila jsem si, že vlastně je nutný jíst, že vlastně. Já to vůbec v tom, jako kdyby mě v tom v průběhu dne mě nenapadne na to jídlo myslet. To, to, znamená, že pro mě já nedělám žádné přestávky. Takže když mám například klienty, taky mám jednoho klienta za druhým na konzultacích. Nebo když máme semináře, tak vlastně oni, já vždycky říkám lidem, aby mi řekli, že já vidím samozřejmě, když klesne energie, všechno, ale da, musím, musíme tam naplánovat i přestávky, ale já vlastně přestávky nepotřebuji, protože vodu nebo čaj nebo ně, nějaké, něco, co potřebuji se trochu napít, zvlášť když pracuji s lidmi, tak samozřejmě tam potřebuji vodu na čištění, ale vtipné je, že opravdu mě to ani nenapadne o tom přemýšlet. To mm -hmm. znamená, už několik let a vždycky, vždycky na to narazím, když s někým jsem celodenně, mm -hmm tak si uvědomím, jak je to, jak ten životní styl je trošku jiný. Mm -hmm. No a co se týče mých, jako, mám syna, oni žijou se mnou jako bez přítelkyní a oni to respektují, zvykli se na to, nemají žádný s tím problém. No a zvláštně i to, že první rok se lidi ptali, ještě pořád nejíš? Ještě tak druhý rok někteří lidé, kteří mě neviděli. No ale teď už to, to téma, na to se nikdo neptá. protože. největší. Mm -hmm. No, protože to ne, já neřeším a není mm -hmm. to tak. No. A samozřejmě a teď jsem šla pro citrony a viděla jsem nějak, jakoby, že těch lidí je víc a podobně, ale opravdu to není úplně, není to pro mě důležité. To, je, to, co je pro mě podstatnější, je, že opravdu to má hluboké, nebo vnímám ty hluboké energetické změny a vibrační. Díky tomu, že vlastně odešlo to jídlo z mého fyzického těla, tak se zvýšila vibrace, zvýšily se schopnosti uh, duchovní, to znamená duchovní srdce, uh, rozvinulo se třetí oko, to znamená to vnímání uh, těch mnohomotných vibračních úrovní se zlepšilo, zjemnilo. Já jsem viděla vlastně vždycky, se pak uvědomuji, ale teď je to mnohem jednodušší, No a krásné propojení s bytostmi v přírodě, nebo kdekoliv, mm. kde jsem, tak to je taková i ta odměna. Ale je to tak, že to jde ruku v ruku ruce. Mm. Že to vlastně, a ani to není stoupáme, klesáme. Je to prostě jenom otevírání se možnostem. A jak říkám, pro mě je to opravdu experiment. Protože čím se to víc otevírá, tím si člověk uvědomuje, nakolik jaké obrovské možnosti máme. Jak vlastně v okamžiku, kdy člověk to vidí celé, celé, pole nebo celou realitu, vidí jako vibraci. V okamžiku, kdy člověk vnímá, nevidí to fyzicky, ale opravdu to je vlastně trošku jak ten Matrix. Oni to, oni to udělali opravdu tak, jak to ve skutečnosti je. Že jenom ty myšlenkové naše formy a všech těch lidí, jako když je stůl, ani někdo ho vyráběl, někdo ho designoval, tak myšlenkové formy vlastně tvarují tu informaci, tu energii, vibraci do, do toho tvaru, který my tady vnímáme. A mluví o tom vlastně spousta lidí. Vlastně už to lidí. Ale jedna věc je vědět o tom, což je báječný, proto o tom mluvíme. Potom je dobré i to vidět nebo, za, nebo zažít to krátce. A další věc je potom věřit tomu, ale potom je ten velký rozdíl, když to žijeme, když jsme no. opravdu jakoby v tomhle. Jednak to můžeme zažít krátce, ale potom to je krásný, ale opravdu v tom být a žít to je, ani nechci říct odměna nebo cokoliv, ale je to je to ten stav toho klidu a té přítomnosti je. Je to taková ta dětská bezhlasnost, protože v tom vlastně není, není nic jiného, protože stejně vše je v pořádku. A to je právě věc, na kterou já přemýšlím. Já jsem teda byla bez jídla jenom měsíc a moc mi to krásalo, moc jsem si to užila. Hmm. Pak mě teda řekli, že se má vrátit do, do systému z mnoha důvodů. A, a vzpomínám si, že s čím jsem měla obrovský problémy s citlivostí. Hmm protože tam je obrovský nárůst citlivosti, až teda, že je člověk přecitlivý a já jsem s tím neuměla vůbec zacházet. Takže první otázka je, jak ty zachází s tou, nebo jak, jak, jsi to zvládla, tu obrovskou přecitlivělost. Že vlastně, dokud člověk jí, tak se tím hodně uzemňuje a tlumí, tlumí svoje vibrace, i ty všechny ty věmy. A jak má přestaneš, jíst, tak se to všechno rozšiřuje, ale to, pří, to prostředí, v kterým žijeme, a asi žiješ v Praze, viď? Ano, žiju v Praze. A všechny ty Prostě ty smoky, které jsou okolo nás, jak, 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 jak se to zvládala za začátku, a nebo vůbec reakce na tebe. Že Třeba jsou lidi, kteří zraňují a teď tě určitě zranili, jak se to zvládala? To bylo asi jenom, když o mě vyšel článek, který viděl hodně lidí a byla tam opravdu energetická síla. Vnímala jsem to, jak ta energie, protože to vidělo asi přes 100 000 lidí, a bylo to během krátké doby, takže tu energie jsem vnímala. A i ty, negat I když jsem nečetla ty komentáře, jak jsem to vnímala. A tam mi ubyla váha asi o Tam jsem to cítila, že to. Jsem měla express, to bylo jedno, to byl to únor, to znamená, ještě jsem to neměla ukotvené, takže tam to bylo složitější. Ale vlastně uh, ono se to vyrovnalo tím, že jsem hodně v Praze a to. Tak ono, ono, právě to je to nastavení, to je ta svoboda, že já to vůbec nevnímám. Já jsem v Praze, jsem kdekoliv. Neříkám, že úplně musím třeba do metra nebo některá do podzemí, to ne, ale vlastně. Pro mě je to naprosto přirozené být kdekoliv. Já vnímám smog nebo podobně. Jedině jsem si musela zvyknout trošku na tramvaj třeba v létě, kdy přece jenom ta, ta citlivost toho nosu je větší, ale ono jde o to, že v okamžiku, kdy člověk přijímá všechno, co prochází, tak to nevnímá, protože všechno je v pořádku. A druhá věc je, velmi důležitá věc pro pránu je průtočnost. V podstatě. Mm -hmm. Protože my samozřejmě jsme prázdnota, akorát to neuvědomujeme si. A jde o to, že v okamžiku, kdy člověk je v přítomnosti v klidu, tak zároveň je, má rozprostřené buňky nebo je má uvolněné. Ten mezibuněční prostor je úplně volný. Já když pracuji s lidmi, kteří jsou nemocní, tak vlastně vnímám, na kolik ta buněčná struktura je, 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 vlastně narušená. Ty buňky úplně jsou tak jako nepříjemně, jsou různě naměstnány a podobně. Takže ta průtočnost, právě ten klid a to přijímání umožňuje, že člověk je úplně uvolněný, ale hlavně v sobě. Mm -hmm. A v tom okamžiku to všechno prochází. A vlastně v mém poli zůstane jenom to, co je prospěšné, mm -hmm. a všechno ostatní odejde. Takže mm -hmm. pro mě já se nemusím chránit, já můžu být kdekoliv. Neříkám, že to vyhledávám, ale jestli jsem v Praze, nebo samozřejmě v lese, je mi mnohem krásněji, ale, ale není to až tak důležité. důležité. Někdo říká, nemůžu jít do obchodiáku a podobně. Mně to nedělá problém. Ne, že bych, zase ne, že bych to vyhledávala, ale když je potřeba něco nakoupit, tak to problém mm -hmm. není. Stejně stejně jako dřív jsem třeba vařila prosina někdy a není to vlastně, je to, je to jenom činnost. Mm -hmm. je, to, je to takové to nastavení, kdy a pro tu pránu je velmi důležité opravdu mít uvolněné vnitřní prostředí. Proto my na, na seminářích a všude mluvíme o tom, abychom měli uvolněný solar. Ti lidé si neuvědomí, že vždycky ráno staneme a hodně nás to tam vede do nějakých lehkých stresů, a ty stresy nám způsobují stažení. Většinou to lidé mají solaru, ale může to být i v jiných tě částech těla a v tom okamžiku neproudí energie, protože každá buňka, každá buňka, to buněčné jádro je v podstatě baterka malá baterka mluví o tom brusli, krásně. A já jsem to viděla ještě dřív, než o tom začala mluvit, proto, proto je vlastně jenom to, není to moje informace, ale, protože to je o něj, ale vidím to. To buněčné jádro jak rotuje hmm. a vlastně tak vytváří vnitřní zdroj. A v okamžiku, kdy jsme volní, kdy jsme průtoční a máme všechno vyrovnáno, tak v tom okamžiku všechny ty buňky, ty, ty vlastně rotují a hlavně se vlní stejně, jsou jako kdyby stejnosměrní. A jsme v klidu. A potom na ten vnitřní zdroj se páruje energie z vnějšího zdroje. Ono, já to jenom tak jakoby vysvětluji, protože všechno je jedno, ale abychom si to pojmuli trošku do toho mentálního pole. A potom ta energie vlastně automaticky prochází mým tělem a ty buňky dostávají všechno to, co potřebují. Hmm. A pro mě už několik let je to přirozený proces, o kterém vůbec neuvažuji. Vůbec jakoby ani nemusím cvičit, ani nemusím dělat. Ano, cvičím s lidmi kům, protože opravdu je to už jakoby zvyšování energie. To, co se potom děje, vlastně, kdy, kdy mi energie pomáhá pracovat jednak s lidmi, ale i, i dělat další věci, tak to už je jakoby navyšování, ale ten průtok je automatický. A to je Vlastně to je ta svoboda, že, že, o tom nemusím vůbec přemýšlet, že vlastně vůbec, hmm. jak říkám, není to, <laughs> není to, téma. Teď o tom mluvíme, ale vlastně v tom každodenním životě to pro mě už není téma. Je tady ještě jeden stav, který, jak, popisují, jak popisuje hodně lidí, co byli, co šli na pránu, že vlastně tím, jak člověk je citlivý a sprůchodní, tak se si intenzivňují různé obloky, procesy, prostě že, že vlastně to, to, to rychleji, všechno jde ven, všechny ty bloky, které v sobě má, tak se celý ty proces, procesy urychlí. Tak jsi to měla, nebo jak, jak ty se s tím vyrovnáváš? Když vlastně všechno nabere daleko větší intenzitu a všechny ty různé inkarnace minulosti, a nebo to, co jsme prožili v tom životě, všechno vlastně se dá do pohybu a, a o to rychleji se uvolňuje. Já... Víš, o čem mluvím? Vím, vím, vím. Ano, probíhalo to, ale myslím si, že, že to probíhalo už od 15 let, že vlastně tam spousta věcí se odžila mm -hmm. v době, ještě kdy vůbec oprávně jsem netušila, ani jsem netušila o těchto záležitostech, takže vlastně tam to probíhalo hodně už od dětství se dá říct. S tím, že já vnímám, že v minulém roce tam opravdu to bylo velmi těžké. Hmm. To, co se mělo projevit, se projevilo, protože jdeme do své opravdovosti, do své autenticity. To znamená, že je to, co vlastně jsme měli nějaké skryté věci, které jsme nechtěli, o kterých jsme nechtěli mluvit, tak to všechno opravdu šlo ven. Hmm. Tam, kde se lidé nerozuměli nebo kde bylo něco špatně, tak to prostě na sebe naráželo do té doby, než opravdu to museli řešit. To znamená, v tom minulém roce aspoň já vnímám, že hodně se dožila karma. Že v současné době, já říkám, máme tady tlustou čáru. Nové energie na planetě, ta transformační energie, kterou teď procházíme, tak jak se nalaďujeme vlastně na úplně nový svět, na nové energie, nám umožňují dokončit čištění, říct si, stačilo. Neříkám někdy ano, někdy třeba přijdou lidé a mají, mají v pole něco z minulého života. A je potřeba to vyčistit, ale když se dívám, když prostě přijde klient a něco potřebuje řešit, i třeba vážné nemoci, a vnímám nebo vidím tam něco z minulosti, tak už je to takové jako, jako vybledlejší. To znamená, je to velmi rychlé, smažeme a vlastně tím končíme pomocí odpuštění. nebo Já pracuji tak, že většinou těm lidem je obrazy. Já pracuji v rámci image medicíny, to znamená, přijde člověk, Řekneme nějaký problém, nebo mluvíme, a mě začnou chodit obrazy, co se děje, nebo kde to je. A vždycky vlastně, a já to, my o tom mluvíme, aby ti lidé si to sami mohli zpracovávat, protože o to je to silnější O to je to, a, a jakoby silnější a zároveň stabilnější, když ten člověk sám pracuje na tom procesu. Mm -hmm. Ale vnímám, že v tom minulém roce opravdu má, máme šanci to úplně ukončit, všechny ty transformační procesy. Ve smyslu ukončit karmy, rodové závislosti, všechny tyhle tíže a říct si: Dobře, tak teď se stáváme a opravdu jsme ty duchovní mistři v těch fyzických tělech. A energie, která přišla na planetu v současné době, tak pokud se na ní dobře naladíme a vnímáme ji, tak nám umožňuje materializaci. A vlastně umožňuje nám dávat záměry a těmi záměry vlastně si si budovat tu budoucnost. Ona budoucnost neexistuje, ale v té přítomnosti vlastně můžeme nastavovat, jak potom, když vezmeme, že ten čas není lineární, my víme, že, že není, ale, ale jak, jak potom dál to bude probíhat. Takže ano, někdy vyplyne, tam jde o to, že když přijde jaké, jakékoliv téma a už jsou jemnější a jemnější, tak v podstatě stačí jenom pozorovat. A neříkám, někdy přijde téma takové, že třeba několik hodin si popláču, ale dovolím si to. A vlastně tak jako vím všichni. jenom, že se to jako kdyby odehraje, že, že jenom to mohu pozorovat, protože vím, že to je něco, co třeba nevím, nebo měla jsem před čtyřmi měsíci autonehodu a, a vůbec nevím, proč ten náklad do mě narazil, proč odjel a všechno bylo špatně. Ale ani to neskoumám. Prostě jsem to přijala a ani se vlastně tam nenabalily žádné negativní energie, informace, žádné emoce. A to, jako kdyby to byla zkouška, jestli už opravdu v té přítomnosti člověk je, že opravdu tam jenom bylo takové to policie, odtahovka a tady ty, tady ty praktické věci. Takže teď momentálně já aspoň vnímám, že pokud máme záměry, které ale nejsou sobecké, které jsou ve prospěch celku, Máme, máme otevřené srdce a víme o tom, že hmm. vlastně srdce ta nejsilnější naše energetická základna a energie máme z, vlastně z té materializace, z té spodní části, tak potom, a potom ty záměry se nám začnou plnit. A my si to můžeme známe velmi dobře parkování. Známe velmi dobře, jak nám do života hmm. přichází hmm. věci. To znamená, když se na něco zaměříme, a požádáme ale ne nikoho zvenku. Ale my si stanovujeme, co se nám objeví v životě. To je o tom, že spousta lidí se otáčí, prosím, někde někoho, ale ve skutečnosti to vědomí je úplně všude. Ten, vlastně, ten, kdo dělá, nebo ten, odkud se to děje, tak je to i v nás, v každé buňce. To znamená, že když si uvědomíme, že my jsme to vědomí a my můžeme materializovat, tak v tom okamžiku se to prostě odehrává. Mančo, hmm. a prosím tě, jakými konkrétními věcmi za tebou chodí lidi? Jsou to hlavně psychické problémy, fyzické problémy, že se zabýváš hodně prací s tělem? A, a vůbec jakou formou pracuješ s lidmi? Tak za mnou chodí lidé úplně ze vším, to znamená od vztahových problémů, práci problémy, ale zároveň i lidé, které s mentálními poruchami, a různé maniodepresivní psychózy a podobně, a, ale i, i lidé, kteří mají karcinomy nebo mají sahané ledviny a, a s bechtěrem a podobně. A nebo paní, jezdila jsem za paní, která ležela a do dvou měsíců prostě vstala. Jsou to úplně zázraky, co se občas udějí. Já pracuji právě formou image medicíny, kterou jsem studovala v Číně čtyři roky, nebo čtyři roky po sobě jsem tam jezdila. Je to od profesora Sumintanga, on cvičí čikung, čunan kung a zároveň je to Chinese image medicine. A je to postavené na tom, že vlastně naše zdravotnictví, lékaři léčí především symptomy a léčí fyzické tělo. Tradiční čínská medicína léčí energetické tělo a vlastně my pracujeme i zároveň s příčinami v tom informačním poli. Je to tak, že většina image medicín terapeutů má chodí jim obrazy nebo mě chodí obrazy nebo jim chodí informace. A vlastně jde o to, že my pracujeme s obrazy takže že dostanu informaci, kde je ten problém a vlastně ten, s tím problémem pracujeme vědomě s tím klientem a zároveň to mažeme a pracuju a potom pracuju energií, která vlastně prochází tělem. To mi přišlo postupně. Nejprve jsem začala vidět obrazy a vlastně ono vždycky přichází. Na začátku obrazy, kde je příčina, potom přichází, co s tím a zároveň potom, co člověku doporučit, co má dělat. Protože přiznám se, že právě to, myslím si, že doba takových těch léčitelů skončila a opravdu teď každý člověk musí i sám. Jo, když někdo chce každý týden ke mně chodit nebo se objednávat, já říkám ne, takhle to nefunguje. A opravdu myslím si, že je potřeba, aby oni v sobě něco měnili, aby měnili něco v tom životě, aby opravdu pracovali na sobě. A kdo, kdo, kdo jenom přijít pro energii, to je velmi jednoduché, ale vlastně není, není rozdíl mezi pilulkou nebo energií, ale je to o tom hledat, kde jsou jaké příčiny. A potom, potom, když zpracujeme ty informační záležitosti, tak potom na lůžku s lidmi pracuji, že probouchávám kanály. Čistím energetické věci a zároveň potom přes moje tělo teče energie. Ale ta, která má tec, tam mm -hmm. už není žádný záměr. Ono jde o to, že vždycky před jakoukoliv konzultací se jako kdyby vyprázdním, protože kdybych tam do toho vkládala nějaké svoje emoce, svoje myšlenky, tak to obarvím, tak to nějak jako ohnu nebo podobně. Takže mm -hmm. opravdu chodí jenom to, co ten klient potřebuje a v jaké formě ten klient potřebuje. Takže tímhle způsobem. A je to, je to metoda, ale je to, je to dostupné úplně pro každého. Ne třeba, že by každý viděl, ale je to o tom naladění na to tělo a na to hledání těch odpovědí. Mhm. Čili jsi hlavně takovým prostředníkem těch vyšších energií, vyšších sil vedení, vlastního tak, vedení. A už vždycky má, je to taková opravdu až dětská radost, když to funguje. Mm -hmm. Protože ono to asi znáš, že vlastně ty lidé, ono jim to zafunguje, nic neříkají, ale někoho doporučí, nebo tak se to jako kdyby navaluje. A pak já se dozvím, ano, do týdne se něco změnilo a podobně. Mm -hmm. A ti lidé prostě ty traumata nebo ty věci, které nemohly řešit několik let nebo desítky let, najednou se jim to vyřeší během měsíce. Ono to samozřejmě má doběh. protože na informační úrovni se to změníme takhle. Ve, ve, ve životech, v budoucnosti, v, přítom, v, v, v minulosti, protože to jsou jenom vrstvy, které jsou kolem nás, Přesně. je to jenom pole. Aha. A to znamená, můžeme tam projít, vymazat, vrátit se zpátky do té přítomnosti, ale na té energetické úrovni a potom na té fyzické to trvá. Proto i lidé s různými nádory a podobně, tam je to dlouhodobá práce. A tam opravdu to chce čas a velkou trpělivost. A ono to nemusí tak být. Ale my to ještě neumíme jako by zvládnout rychleji. Co se týče, ještě se vrátím k práně a i k nemoci, protože tady máme kolektivní pole lidí. To znamená, a v tom kolektivním poli lidí je napsáno spoustu programů. Vlastně je tam každý záznam každého života, každé inkarnace, každé, každé bytosti, která tady je. A těch záznamů je velké množství. A když to stáhnu na, na jídlo, tak vlastně v tom kolektivním poli je, že musíme jíst. Ale potom my dokazujeme, že jsme dokázali přeprogramovat naše buňky, naše těla a jsme v tom jiném poli, v tom pránickém. A to pole je čím dál tím větší, právě protože ty lidé spontánně přichází. Když byla jenom jasmuhín, nebo bylo opravdu jenom velmi málo lidí, tak to bylo náročné. Teď je to mnohem snažší a je to velmi zábavné právě. Ale to znamená, každý program, který my máme, tak můžeme změnit. Já třeba teď co se děje, co, co vidím, že hodně často dávám ruce na hlavu lidem a vlastně z toho původního ještěřího mozku nebo z toho úplně z toho základu tam se mažou ty programy, které boj nebo útěk. Protože mm. už to nepotřebujeme, protože už tady nejsme ohrožení. Teda teď v dnešní dny. <laughs> Ale nejsme ohrožení. Fyzicky nejsme ohrožení. Takže tyhle, ty, tyhle témata nebo tyhle ty programy už jenom můžeme mít jemnější. A právě ta, je možné nastoupit na, ten, na, ty, na ty, nové paradigmata, na to, že, že vlastně opravdu jsme ty tvůrci. My můžeme smazat nádor za krátkou dobu. A dokázala to Aneta Morjány, dokazují to lidé, ale v tom poli je, že, že to trvá dlouho. A proto trvá dlouho. A jí, to znamená, jde o to ty pole přeprogram, přeprogramovávat nebo se odpojovat od těch programů. To, co se děje zároveň při konzultacích, je, že automaticky ti lidé jsou čištěni přes to pole. Každý z nás pracuje nějak. Já vnímám, když někdo přijde a má buď nějaké emoce, strachy, nebo vážné nemoci, nebo prostě něco má v jakékoliv úrovni, tak vlastně vnímám, jak to jde přes to moje tělo obrovsky schladnu. To tělo se s tím samozřejmě vypořádává a, a všechno jakoby probíhá. Jediná možnost potom je, že člověk se s tím nestotožňuje. To mě naučilo, ne naučilo, spíš to přišlo, že vlastně opravdu to není moje. Je to, Já jsem prostředník, není to moje a proto se s tím neidentifikuju a nijak to nezasahuje moje pole. To znamená fyzické tělo a celé to, celé to biopole. Prostě to odchází s tím klientem hmm. a je to takové velmi jednoduché ale je to jediná možnost, jak to vlastně dělat na čisto. Určitě stalo se ti někdy, že přišel klient a ty jsi mu nemohla pomoct, že třeba byl už v hodně zrané fázi, dejme tomu rakoviny, a ty jsi mu nemohla pomoct nebo nesměla pomoct, že prostě to bylo jeho osud. Já to vnímám, že ten, kdo přijde, tak má být pomoženo, nebo má se odehrát to, co se odehráje a opravdu tam, to je, to je právě to přijetí, že se odehráje to, co má. To znamená, že přijde klient, povídáme si a jenom je, jenom je říkáno to, co má být. Energie probíhá tak, jak má být. Ano, přijdou někdy lidé už velmi pozdě. A měla jsem paní někdy v roce 2016, tuším, a ona opravdu už potom byla ve stádiu, kdy byla, v, vlastně, kdy byla ve spánku a v, té, v tom okamžiku pracovala jsem na úrovni duše. A v tom okamžiku ona konečně pochopila a přijala to, co se v ní říkala půl roku, protože už přišla taky docela pozdě, ale ona pořád to nechápala, protože byla velmi mentální, byla, byla to také bohužel lékařka, takže vlastně hmm. ona, měla vel, ona věděla, co se v ní děje a to, je, to mají to lékaři těžké. A ona vlastně, pro ní bylo obtížné vnímat to, co říkám ale po, po, vlastně v době, v okamžiku, tak to přijala a tam ta pomoc byla ve smyslu, že si to nenesla potom do další inkarnace, že to vlastně pochopila a to bylo, to bylo dobré. A potom vlastně odešla ve spánku. Není to, není to vždycky jednoduché, protože když někdo chodí pravidelně, tak vlastně se z nich stávají přátelé, člověk je s nimi propojený, ale právě Jenom to, že to přijetí absolutní, že nic není špatně a že smrt je jenom smrt ve smyslu, je to jenom uh, osvobození se světské mm -hmm. úrovně a, a vlastně naše duše jsou nesmrtelné, nebo naš, ta naše esence, to vědomí, tak uh, to, je, to je vlastně, nechci říct jednoduše ten proces, ale je to, je to snadnější přijmout to. Já si myslím, že úplně to nejpotřebnější je um, být... Um, odosobněný, že prostě, jak se říká, být tím prutukovým kanálem a, a tak nějak to vnímat, že všechno je v pořádku. Když to řeknu také úplně hodně zjednodušeně. Samozřejmě, když člověk je zase spíš emocionální typ, tak to víc prožívá. A ty máš i tu výhodu, že nejsi moc emocionální typ, což se jde na mnohem líp než těm, těm citlivým a citovým a hodně emocionálním typům, které to prožívají daleko intenzivněji a bohužel daleko hůř. Takže to, to, to je možná věc, kterou by ti mohli lidi závidět, že si spíš víc v hlavě a nebo ve svém středu, ale spíš, ty emoce nejsou tvoje spíš, parketa. To je no, dobře. Takhle, ono to je ono, ono, uh, jedna věc je, jak emoce jdou ven, a druhá věc je, jak jsou emoce ve ve smyslu, že vlastně to je vidět na lidech, kteří, hmm. s, kteří vlastně jsou vyrovnaní. Oni totiž ty hmm. emoce a vlastně ten vnitřní život je mnohem bohatší než to, co pozorujeme hmm. na lidech. Ono ty vnější emoce a ty vnější věci jsou viditelné, hmm. ale ty vnitřní procesy, a, jak říkám, jsou mnohem zábavnější, ale i silnější. Ono hmm. to jenom není tak viditelné pro ostatní, ale to, co je vidět ve vnitř, a hlavně je to vidět v očích. Ono hmm. opravdu je to vidět v očích. Já jsem v Číně potkala několik set let starou ženu. A, ona vlastně, a byla jsem s ní opravdu tři měsíce, takže opravdu mám načteno a, a věřím jí, protože ta její galaktická úroveň byla krásná. Ale ona vypadala, její face byl úplně vlastně, hmm. ale v okamžiku, kdy se rozmluvila nebo se usmála, a ona se moc neusmívala, ale vlastně ta bohatost, ta obrovská radost ze života, okamžiková byla v okamžiku, kdy začala buď mluvit, a my jsme jí měli možnost klást otázky. A ona, když mluvila, tak vlastně její odpovědi byly vlastně ne, ne, takové úplně na úrovni, že nás nechápala částečně. Říkala, že budu tady do, do tehdy, dokud budu potřeba, dokud vlastně mm -hmm. můžu být prospěšná. Mm -hmm. A ono je to o tom, že opravdu lidé, kteří už jsou propojeni, teď to znáš. V okamžiku, kdy si uvědomujeme tu propojenost ostatními, no. tak víme, že to jsou jenom úlohy nebo nějaké úkoly, a stejně to všechno plyne v těch srdcích. Tady mým tématem velkým je otevřené srdce a takové to propojení, protože z toho srdce potom člověk vnímá toho druhého člověka. A není důležité, co říká, protože je důležitější, co vnímá. Mm -hmm. Moniko, máš pro sebe ještě nějaký sen, vizi? Plán, který by si se chtěla do budoucna splnit, třeba do další desetiletky. Co by si tak ještě chtěla, jestli by si chtěla ještě někam posunout? Tak plánuje obrovský množství. <laughs> a mně přijde, že každým dnem přichází nový a nový. Ale samozřejmě plány jsou, ale nechávám na vědomí a na, na, na zdroje, aby se to uskutečnilo. Takový ten, takový ten klasický tady v té realitě je, že bych ráda vytvořila centrum světla v Praze kde bychom se mohli potkávat, protože vlastně já pracuji hodně, teď, teď vlastně připravuje sedmiměsíční proces harmonizační, protože lidé jedou na seminář, jedou na, na, na týden, na pránický přechod, ale vlastně přijedou ze semináře a zase zase se vrátí do reality a trošku je to zkonzumuje. trošku se vlastně vrátí zase do těch procesů. Takže mým takovým záměrem a to, co chci nabídnout, je, že je to sedmiměsíční proces a každý si může vybrat. Je to o každodenním kontaktu přes WhatsApp, přes, přes různý média, který nám umožňují být propojení, protože jsme ještě nepochopili, že jsme telepatičtí. Takže vlastně je to o tom, abychom každodenně si uvědomovali a harmonizovali sami, uvědomovali si to ten vědomý život. A takže to je, to je, jako by to centrum světla. bych ráda, abychom se tam potkávali na besedách, aby tam přicházeli zajímaví lidé muzikoterapie. Můj bratr Otak on třeba pracuje s dechem hodně, protože on říká, jíst nemusíme, pít nebo nemusíme měsíce, pít nemusí, nemusíme několik dnů, ale dýchat musí, vlastně Musíme pořád, jo? Takže vědomá práce s Dechem je velmi důležitá. Takže jak tam, jak tam budou přicházet jednotliví lidé, jak oni, jak tam budou uh, těm lidem vysvětlovat. Protože každý z nás máme nějaké téma, které nás zajímá. A trošku se na to zužujeme, specializujeme a každý z nás prostě můžeme o tom vyprávět hodiny. Takže je to o tom dávat dohromady ty lidi. lidi. No, bude to krásný. Hele, potkáme se ve světle, no mm -hmm. to je úplně krásné. No je to krásné. Tak a další, další, další věcí je, trénujeme telepaty s lidmi a ono se to opravdu děje. Jo, opravdu tam to probíhá. A samozřejmě další věc je uvědomit si, že nepotřebujeme mobily na to, abychom mohli komunikovat. No a nějaké další věci, co se týče přeměstňování těla, podobně to je dál. Ale už to, abychom se ladili a aby tohle fungovalo, tak mm -hmm. tak si myslím, že... To jsou ty první kroky. Takže centrum světla a dělám 21-denní 21 kemp, ale samozřejmě lidé mohou přijet na kratší dobu, aby se dostali k sobě, aby se zharmonizovali, aby měli čas vlastně dívat se do sebe. Je to hodně o meditacích, je to o, i o tom, že tam je chráněné pole, Budeme budeme různě zkoušet ale zároveň si budeme hrát jako děti. Protože ono je to opravdu o tom, já jsem to nikdy nechápala, ale ty děti vlastně žijou v té realitě. My žijeme v iluzi, které říkáme realita. Ale ty děti, my jim říkáme, že žijou ve fantazi, ale oni žijou mm -hmm. v realitě, v té přítomnosti. A je to hodně o tom, o tom být těmi dětmi ve smyslu té přítomnosti, koncentrace. Ještě poslední otázka. Kdyby někdo měl zájem u tebe, nebo prozbu na tobě, abys mu pomohla dostat se na pránu a má z toho strach, nebo si nevěří a teď neví, jak. Jestli poskytuješ lidem i vedení a ne je třeba otázka jenom jednoho víkendu, ale i dlouhodobější vedení. Protože přece jenom pro něky lidi je to obrovský zásah do života, ale nějak cítí a, a, a vědí, že to mají absolvovat, ale potřebují vedení. Tak a, i to poskytuješ? Ano, poskytuju. Ono samozřejmě je to o té kapacitě časové, protože vždycky musím zvažovat, k čemu věnovat čas, protože zatím ten lineární, ta iluze času pouští mě, když jsem sama, kdy vlastně se můžu zasu, zaměřit, tak, tak umím ohnout čas nebo umím pracovat s časem, že se natahuje a, a podobně, ale ne vždycky. Je to o tom, že... Přechod na pránu je proces většinou, mm -hmm. pro většinu lidí, to znamená má to, má to nějaké souvislosti, má to nějaké principy. Je to o tom, že člověk se o tom vůbec dozví, že se rozhodne a potom právě proto, proto to mám na delší dobu, aby si každý vybral, jaká je jeho cesta. Ty setkání, které tady budu dělat v Praze, budu každodenně jim poslat nějaké úkoly nebo meditace, budeme spolu na přes, přes online nějaké mm -hmm. kurzy tak je to o tom, aby si, aby si každodenně připomněli. Aby si každodenně připomněli svůj záměr, svoji motivaci, svůj záměr jakoby dostat se na pránu. A ten potom každý víkend nebo každý týden, kdy člověk nejí, tak je to určitý akcelerátor. Je to vlastně jakoby velká pomoc a velký mm -hmm. skok v tom procesu. Ale i já jsem přecházela dva a půl roku. A i když se bavím s lidmi, kteří přišli ze dne na den. Mám kamaráda, který ráno se zbudil nedávno, před, ro, před rokem, a říkal, vlastně já nepotřebuji snídat. A pak se ho ptala přítelky, něco si vezmeš k jídlu, Já vlastně nic nechci. Hmm. No a odložil inzulín, hmm. dostal se z diabetesu během krátké doby a je rok, je, je rok na práně. Je to krásný proces. Šlo to rychle, ale předtím dva roky zpracovával svoje témata. Hmm. A děli se mu právě ty hmm. věci, které... Pro většinu lidí, vlastně oni se rozhodnou jít na pránu a je to nějaký start a začnou se jim právě dít ty procesy no, vlastně těch změn. Hmm. A ten, kdo je připravený, tak je to jenom, že přestane jíst. Hmm. A je to i o tom, že třeba nejí, a to se stává spoustě lidem, že nejí třeba dva měsíce. No a z nějakého důvodu, ať z, z důvodu rodiny nebo z důvodu, že třeba si řeknou, dobře, tak jsem to zkusil a už mi to nebaví. Takže začne trošku jít, ale většina lidí, kteří prošli, je přechody, který vlastně, se kterými komunikuje a my se potkáváme neustále na různý, buď v čajovně, nebo teď máme víkend, budeme mít a potkáváme se tam a mluvíme o tom, co se za ty tři roky, dva roky, podle toho, kdo kdy, kdy byl. A tam se právě krásně ukazuje, že každý se najde určitou formu jídla, ale jinou. Mm -hmm. Oni si uvědomí a přestanou být závislí na jídle. Mm -hmm. Začnou si uvědomovat, že jestli jenom potřebují něco zpracovat, anebo jestli opravdu to fyzické tělo potřebuje jíst. A to jsou ty obrovské změny, které podle mě jsou podstatnější, než jestli člověk jí nebo nejí. Protože mně přijde, že já to jakoby nevnímám jako něco výjimečného nebo jiného. Pro mě je to jenom pohodlné a je to styl života a přišlo to do mého života. A já jsem jenom umožnila, aby se to událo. Hmm. Když říkám, že to bylo jednoduché, šla jsem sama a, a spíš ještě v nějakých odporech v rodině původně a podobně. Ale právě je to ta volnost. Opravdu a každý má svoji cestu. Každý má svoji rychlost. A někdy jí a někdy přestane jíst. A stává se to ve spoustě jako kdyby, v případu. Volal mi pán a nedovolila se. A volala jsem mu druhý den. A on říká, už je pozdě. A říkám, co se stalo. No, já jsem 21, let, 21 dnů nejedl a já jsem se večer najedl, když jsem se vám nedovolala. A já říkám, ale o nic nejde. A teď jsem to zkazil. a já říkám, ale naopak, vy klidně můžete zase, zase, jako kdyby nejít, když to tělo nebude mít hlad. Dovolte si a jenom poslouchejte to tělo, jestli potřebuje jídlo nebo nepotřebuje. Je to právě o tom, že lidé se tam dávají mentálně. Už jo, jsem se najedl a už jsem to úplně skazil. Mhm. Ne, to tak není. A teď jsem se naštvala, tak zase jsem zkazil ten, to, že už zase nejsem v přítomnosti. Jsme lidi. Jsme lidi a máme právo tady užívat si úplně všechno. Mm. A když pak... Tam jde o to, že mám pocit, že já jsem se dosytila. Ale já jsem to říkala někde na nějaké besedě. Já už znám ty životy, protože už několik životů jsem nejedla. Takže vlastně tu zkušenost mám, takže proto to nebylo tak pro mě. A hlavně jsem se dojedla, to znamená, já už nepotřebuju vlastně tu chemickou mm. stravu. A je to i o tom dojedení. A většina lidí, když chce jít na pránu, tak o to víc začnou jíst, protože najednou to tělo má pocit, že ano. o něco přijde. Nepřicházíme o nic. Je to jenom iluze všechno tohle. To znamená být na to zralý? Takže doporučujete Připraveni. lidi, aby vstoupili do stavu prány? když opravdu k tomu dozráli. Protože když jenom to tělo má pocit, že ještě není dojedený, že, že spoustu věcí třeba má ještě nespracovaný, tak, tak každopádně se pokus to vždycky stojí, že? Určitě. Ono jde o to, že lidé vlastně se rozhodnou a v okamžiku, když se rozhodnou, tak se jim spustí nějaké procesy. Přesně tak. A prak... přesně. Ono, ono jde o to, že jestli si lidi uvědomí, že třeba se rozčilují a chtějí to změnit. A nebo, jestli je ten spouštěč to, že chtějí zkusit jít na pránu nebo cokoliv. Ono opravdu je to a proto říkám, prána nebo být na práně není tak důležité, jako být v té vnitřní harmonii. Proto cvičím s lidmačikům, proto děláme různé ty procesy i víkendové semináře, aby si lidi uvědomili, to není o tom nejíst, to je o tom být v tom vnitřním klidu. A vlastně, když je někdo v klidu, a i třeba jí maso, je to jeho volba. Mm -hmm. A není to tak podstatné, jako když někdo chce být zenový a říká, nejí maso všechno. Ale vevnitř, já vidím, jak vevnitř jakoby kymita, jak není v pohodě, jak vlastně se mu to tam, jako má to tam rozbitý. To je daleko přece horší. Protože a ještě lidi říkají, uh, Ježíš, já jsem si najedl, no to mám výčitky, no to je právě to nejhorší. Mm. Když právě si zase tam zase zasouvají do toho, uh, do, do toho svého systému nějaké myš, protože ten sebekritik, to je největší peklo. Co aspoň ře řeším s lidmi, tak vlastně ta sebekritika, místo toho, abychom byli sebevědomí, abychom byli sebe, mm. měli tu sebe mm. úctu, tak my většinou máme tu sebekritiku. Mm. A to je. To... A zároveň, my odpustíme všem lidem kolem nás. Ale odpustit sama sobě mm -hmm. to je velmi náročné. Musím jsou to cestou. zase jenom vzorce, které je třeba vyčistit, aby tam té ta seby seběritika... Takže zase s té A hlavně všechno je v pořádku. V mm -hmm. každý ve svém čase. Protože všichni stejně jdeme, každý svou cestou, ale jdeme ke zdroji nebo k tomu vědomí a můžu. Říct opravdu, že čím je člověk klidnější, čím vlastně vevnitř se cítí naplněný, tak ten život naopak je mnohem zábavnější. Ono já vypadám vlastně, jak se ve mě nic neděje často, tak vypadám tak, ale. Vevnitř. <laughs> vevnitř je velká radost. Mm -hmm. A pohoda určitě. A pohoda, pohoda, určitě. Neříkám, že vždycky, když jsem sem přijížděla, měli jsme lehké zpoždění, tak taky. <laughs> abych nebyla pohodě. úplně vystřelená, že jsem nenormální. Ne, jsem úplně normální. <laughs> ale, ale, právě ten, ten, stav klidu vlastně mi provází většinu dne. Mm -hmm. A z toho potom se tvoří ty že vlastně ty věci se tvoří, ale ten prosinec, leden, únor byl náročný, takže teď se jakoby probouzíme. Mm -hmm. Myslím, že to cítíme všichni. že to Byl bolo... velmi náročné a já bych si typla říct, že ještě bude, že celý rok 2020 bude extrémně náročný. Nicméně nás to krásně očistí a my pak budeme, jak se už se těší na rok 2021. Můj ti děkuji, měj se co nejlíp. Já děkuji za pozvání. A, rozdáváš své sluníčko dál, slunce v duši a slunce v hlavě, tak měj se krásně. Děkuji, moc se nám děkuji. všem daří. Mhm.